Radši, abyste začal. Najednou mě rozbolela hlava. Jako kdyby do mě vrazil vlak. Já teda nic neviděl. Chtěl jsem vám říct, strávil jsem s tou vaší Jenin víkend. Doufám, že teď šuká tvýho bratra Magore jeden nafoukanej. Ne, ještě zbylo. Takže čím dřív se pustíte do práce, tím dřív to bude chutné jako hovno. Vážně? Stacy, dala jste mi do oběda hovno? No tak já už půjdu, pane. Stacy!